No takže dámy a pánové, je to tady další den a další epizoda s jménem Xenonauts 2 je na tomto kanále. Mimochodem jménem Roa Spartus a pro dnešní epizodu na nás nečeká nic jiného, než nakopávání prdel samotným vetřelcům, který mají za úkol jednoduchou věc, a to zotročit samotné lidské pokolení. Bude to velice náročný boj, ale podle mě s našimi taktickými schopnostmi a hlavně samozřejmě s naší vervou to určitě dáme. Ale než si lidi začneme, tak jsem chtěl jednu věc říct. Včera vyšla první epizoda, určitě jste si toho mohli všimnout. A taky jsem si všiml, že tam je ohromné množství komentářů ohledně toho, že tohle to nemůže být XCOM, protože XCOM je 3Dčková hra, která je z roku 2012. Tak jak to, že tahle hra vypadá takto a vlastně funguje takto? No, je to kvůli jednoduché věci. Pokud si říkáte, že XCOM je jenom ta hra z roku 2013 a z roku 2018, tak vás tak trošičku zklamu. Původní XCOM vyšel v roce 1990 a v evropských státech a hlavně v Česku se to nazývalo UFO Enemy Unknown. Hra, která se nacházela právě v období nějak roku 2000, kde jste bojovali proti vetřelcům ve stejné podobě, jako máte tady, jenom v horší grafice. No a samozřejmě, tahle hra je inspirovaná tady touhletou hrou. Ne původním XCOMem, ale samozřejmě touhletou hrou. Ten XCOM, který je z roku 1990, který se jmenoval původně XCOM, a nakonec nevím ani proč se tak jmenovalo, nejmenovalo po celém světě, ale jmenovalo se prostě XCOM. Ale no nic, my už máme jednoduchý úkol. Jsou tady vetřelci, tak trošičku muži v černém. Ano, dámy a pánové, jsou tady. Ty jední bastardi, to znamená, že musíme vzít naše zbraně a tak trošičku jim nakopat prdel. Takže jdeme na to, proč bychom tady neměli, že jo, taky nějakým způsobem využít našeho snajpera. Takže chlape, střel ho, on to mysnul. Jak si mohl mysnout? Děláš si ze mě prdel, tak to jsi takový idiot. Kámo, nemáš snajperku, ten cíl ještě stojí. Ty vole, nemůžeš minout. A okej, tak budeme muset začít střílet lépe. Chlapi, vy máte pistole? Tady jsou tři, okej, tady je další. Takže vypojďte sem, máme útočný pušky, doufám, tam má brokovnici. Takže chlape, s brokovnicí, ty poběžíš blízko sem, dáš mi tady Overwatch a zkusíš ho trefit. Dáš to tam? Na 16? Nedá. Já tady dám pěkně, čupni si. A samozřejmě střelce, který tady mám, nechám nějakým způsobem využít svý schopnosti. Já tady mám těžký kulomet. To znamená, že já udělám jednoduchou věc. Já si tady čupču, tak a krásně. A dám tady rozkaz. Kropit. Ale vlastně nemůžeme, protože v tuto chvíli bychom stefili svýho. I když můžeme to zkusit teoreticky. Takže vystřel tam pěkně dávku a zkus ho supresnout. Tím pádem nepřítel bude vaj, protože nebude moci samozřejmě útočit, což je pro mě to opravdu nejdůležitější. A já využiju teda další schopnosti. Tu by dám teda rozkaz tenhle, dám vám Overwatch, kdyby se pohnuli, tak by dostali samozřejmě střelu, protože to je to nejhlavnější. A nakonec uděláme, že vystřelíme také. Takže dáme další střelu, pěkně, dej mu tam ránu, mysnu si. A ani si nemůžeš kliknout. Což je trošičku problém, ale to by to kliknutí dáme. Máme tady dalšího borce. Tenhle borec tam dostřelí na jednu ránu, takže zkusíme trefit. Ale zasáhl i svého. Což znamená, že trošičku docela dost velký problém, ale nedá se nic dělat. My nakonec vezmeme samozřejmě našeho snajpera, který tady je, protože ten tady je, takže ho tady dáme květně klesní si. A přesuneme naše jednotky sem. Tím pádem všechny jednotky, které tady máme, přesunou se tady a budou tady overwatchovat. Můžete vidět, že nepřítel po mně střílí, což znamená, že se tady pěkně skryju, aby mě netrefil. Dáme si tady pěkně jednotku sem. Máme tady další střelce, to znamená, že chlapi, nebo ženo, ty se přesuň sem. Ať můžeš tady střílet. Tím pádem já tě přesunu tady, aby si samozřejmě hlídala tenhle perimetr. A ty chlape, ty tady můžeš střílet, že ti dáme pěkně tady a hlídoj. Což znamená, že máme tady hlídky a dáme teda další tah. Ano, pánové, já vím, jedu trošičku rychleji, nedá se nic dělat, potřebujeme ty bastardy zneškodnit. Tady dělci muži v černém jsou docela... Oh! Co to bylo? On si zabil svýho? Dáme pánové, tak tohle jsem nezažil dlouho, že by někdo zabil svýho. OK, tak aspoň jsme tady jako trošičku něco udělali, ale on mě tady mysnul a já ho taky. Tak, nepřítel je u nás blízko a dokonce je tady, ale to je americký voják. Máme pánové tady Americans, myslím, že hodí sem napalm a desítka zkoup přilítě a možná tady zastří všechno, ale to se necháme překvapit. Takže tím pádem, naše situace je, že naši vojáci jsou zraněni trošičku. Takže přesuneme se sem, aby jsme byli tady, nepřítel nás tady vidí, enemy spotted. Já udělám jednoduchou věc. Máme granát? Máme granát.
Takže hoď tam granát, chlapíku, ať tam chcípne ten bastard. Dostal pěknou ránu, takže krása, pojď na to. Romanovi, nabij tu brokovnici a zasáni toho šmejda. Počkej, takhle, pojď sem. On mi netrefil ani hovno. Tak, tady máme aspoň něco, takže máme tady dalšího střelce. Můžu hodit granát další. Hodíš ho tam? Ne, tak to jsi idiot! No dobře lidi, po menším průseru se vracíme zpátky. Jako tohle jsem fakt nečekal, že se mi povede, ty vole. Tohle jsem fakticky reálně nečekal. Kdo z vás čekal, že to poseru až takhle? Tak, no, překvapil jsem ho asi. Takže tím pádem, přesuneme střelce sem, sniper bude střílet, takže dám mu tady pěkně čekej. Ty můžeš střílet taky? Dáš tam dávku? Zkus to trefit. Ale mysnuli. Což je to škoda, protože samozřejmě teď jsme tady v tuto chvíli vyplejtovali nějaké body. Romanovi. Dáš 100% jenem hád. Dáš ho tam znova. Tím pádem dropni mu tam pořádnou bombičku, aby si užil nějakou tu bombičku. A ty ženuško, vystřel do něj pěkně. Yes, je po něm. Tím pádem čupni si a my přesuneme dalšího střelce sem. Tím pádem, Bambino, v tuto chvíli si sedni, dej Overwatch a krýmě. My využijeme našich střelců. Tím pádem, vy chlapi, nemůžete dělat nic, máme tady smoke. Máme smoke. Dropni smoke, kamaráde, dropni ho sem. Já stejně neudělám nic, takže smoke až tady máme, tím pádem on nás netrefí. Sedneme si za ně, tak. A já dám tady Overwatch. Tím pádem borci, když se sem přiblížej, dostanou krásně na prdel. Takže pojďte sem všichni, tady se pěkně budeme krýt, takhle, pojďme sem, medic. Bude tady star, že bude zde a bude nás tady krýt. Tyhle borci budou tady taky, takže můžeme tady dát pěkně ránu. Můžeš vidět granát? 0%, jo tam. Takhle, uděláme jednoduše. Já si sednu sem, tím pádem borec nebude mít šanci mě trefit. Dáme tady, další! Ok, dáme pane, další mimozemšťan. Tak sem hoď bombu. Hoď tam bombu, chytej. Další zraněný. Tak, ale pojď. Ty tam nedostřelíš, ty nemáš body. Ty nemáš body taky. Ty máš sice body, ale já tě přesunu sem. Tak, dáme ti tady postup a krýse. Tak, a dáme next turn. Tím pádem dáme tady, aspoň my si vojáci nějak co dělali. Takže další, tak dáme pánové, nepřítel se blíží k nám, ale kretén udělal blbost. Tak pojď. On mě zasáh. To je co za střelce, ty vole. Ne, ne, on mi umře. A je po něm, zabili jsme dalšího. Nice, ty skvině vědějí, co mají dělat. Tak, tady už samozřejmě nevíme, co se děje. A my potřebujeme rychle vyléčit. To znamená, že vyléčíme naše jednotky, aby byly ošetřené. Takže prosím tě, dej si heal. Sedni si. Ty se schovej, vole. A dej si tady heal. Tak, a samozřejmě my potřebujeme ohýlo pak toho snipera. Takže přesuneme jednotky sem. Tak, pojďme tady chlapi, všichni. Takhle, buďte tady, dáme tady overwatche, ať si tady pěkně sednu a střílej, když někdo se pohne. A i pěchotu dáme tady, tím pádem budeme mít střelce i zde. Dáme ti tady takhle pěkně, tak, a vy budete mít overwatch. Takže pojďte sem. My si tady dejte overwatch. Tak. A dáme next turn. Renata co? Renata vidí nepřítele, aha. A můžu zasáhnout, Renato? Máš tam jenom 3%, vole, tak to jako moc nedáš, ne? Aimit shot, normal shot, snapshot, aimit shot. Ok, zkusíš to trefit? Ani hovno netrefíš. Tak pojď sem. Dáš ho? Nope, nenáš. Takže tady pěkně sedni a počkej na další tah. Tenhle borec má tady, že v tuto chvíli co, jako vidíš ho? Jasně, že ho vidíš. Ale netrefíš, tak co si stěžuješ, ty vole, pojď sem. Radši. A sedni si a dej tady overwatch. Tak, dáme další tah. A máme to, dáme pánové, tady. Oni zase zasáhli, děláte si mě prdel? Kamu, jak můžeš zasáhnout takhle na dálku? To jak prosím tě děláš? Normálně ty vogo, normálně to jsou snipři. To jsou normálně efektivní snipři. Friendly's activity. Tak, tenhle borec se mi trochu chcípne, tohle ta ženská, bo si potřeba oléčit. Budeme potřebovat velice rychle oléčit tady tuhle tu ženu. Tenhle neumírá, ale tahle umírá, takže prosím tě, ženo. Ty běž sem a dáme mu léčení. Tak, vylečí. My ji přesuneme sem, protože já nechci ztrácet, jsme zbytečně jednotky, že jo. Taky, proč by ne, proč jsme jako měli, že je. A my uděláme to, že ještě pokropíme ho.
Tím pádem je super snutý a můžeme si dělat s ním, co chceme. Teď ho pokropíme jako děvku. Takže jo, potřebujeme tady v tuto chvíli samozřejmě vojenské jednotky. Přesuneme se sem teda. Říkaj, já nemůžu tady? No tady je smoke. Ne, oni jsou vybitý, aha. Tak pojď sem. A uděláme to, že do něj zasáhneme pistolí. Nebo granát. Hele, udělám granát, chytej. Yes, tady pánové je zraněn. Tím pánem pojď sem. A dej mu tam pořádný burst efekt. On je mysnul všechny. Děláš si ze mě prdel, jak si mohl mysnout všechno? XCOM enemy now one, prostě logic. Tak. Ty ještě máš pistolku, zkus zasáhnout. Jak, kamaráde, můžeš mysnout tohle do prdele? Já nechápu někdy ty postavičky tady. Tak, já potřebovali nějaký bodíky, aby to vůbec něco zasáhlo. Ty jsi úplně vybitá, ty jsi úplně mrtvej v tomhletom. No. Můžeš trcký sem ty. Jo, bude mít body. Takže dám tady pali snapshot. A zkusíme ho trefit, takže ho tref. Jak ho můžeš mysnout, ty vole? XCOM, prosím. Zkus ho zasáhnout, zasáhneš ho 0 bodů. No, and turn, ano. Protože já tady nic neudělám. Jenom tenhle borec tady bude chtít něco dělat. Mysnul mě. A kde je? Tady slyším vetřelce. OK, dáme pánové. Tenhle borec to schytal docela dost, velice rychle. Na rovinu říkám, tenhle trošičku bude mít problémky. Ale má ještě lékárničky Starjet. Takže mu tady dáme pěkně burst efekt. Já normálně budu muset jít blízko k němu, abych ho zabil. Po něm. Tak, pojďme. Budeme muset tady pěkně pushovat, aby jsme to tady zničili. Tím pádem, tady budeme potřebovat střelce, ty půjdeš sem. Ty máš broknu, ty půjdeš taky sem. Ty si tady seď takhle, dáme tady hlídej. Ty hlídej tady. Přesuneme ženu tady. Nevím, proč je tak unavená, asi kvůli tomu, že dostala tolik ran, ale... Prostě půjdeme sem. Půjdeme sem, tak. Přesuneme si sem všechny jednotky. A dáme další tah. Tak, máme za úkol tady v tuto chvíli sebrat všechny data, které tady jsou. To znamená, že sebereme data. A tím pádem zajistíme, že naše jednotky budou mít právě informace, které armáda má. A hlavně obecně vetřelci tady nechali. Co znamená, že půjdeme sem, sebereme data a dáme tady vždycky čupni si. Tím pádem aspoň budeme mít možnosti nějaké a já si tady budu muset dát všude čupni si, protože jinak tady nebudeme nic moc dělat. Takže tak, vy pojďte sem. Tak, tady máme další computer desky. Takže budeme muset sem takhle pěkně. Tak, a vy si tady sedněte také. Přesuneme jednotky sem pěkně do baráku, aby jsme měli nějaký krytí. Samozřejmě proč by taky ne, zavřeme si zatím dveře, protože nevíme, co tady vůbec je. A já půjdu i sem, abych tady měl aspoň nějaký cover v baráku. Sniper trcky bych mohl přesunout taky, čas tady blízko už jako, ať se trošku přiblíží, že jo. Ať to nějaký zkusem nabírá nějaký schopnosti a dáme nějaký next turn. Ať nepřítel neví, co má dělat. Takže tím pádem, pánové, máme za úkol sebrat data z počítačů. A nakonec povít mrzošťany, který jsou se tady. OK, ne, pane, máme ho tam, já ho tam vidím. Já tu kurvu vidím. Ale ono se snaží to ajíčko. Nice. Máme další save. Tím pádem. Ty máš broknu, kamaráde. A můžeš ho tam vidět? Máš ho tady. Je tady ten černý bastard. Tak ho zkusíme trefit. Můžeme hodit stun granát. Tím pánem jako se stanujeme, což můžeme udělat. Suspread. A můžeme vlastně udělat to, že můžeme na něm vlítnout teď. Ale to by tady nesmělo být víc jich, ty vole. Tak zavři ty dveře. Zavři ty dveře. Zavřete ty dveře, tam nikdo nepůjde. Ani za milion, ty vole. Tady pěkně dáme tohleto a tady si dáme jednotky, takže budeme muset se dostat dovnitř. Tohle jsem fakticky reálně nečekal, ty vole. Tak budeme muset pěkně jít sem, tak. Prodáme tady tyhle místnosti. Takže počítač můj. Počítač můj. A jdeme dál. Tak, hlídejte. Vy tady zavřete ty dveře. A tady vidíme nepřítele. Tady je jeden teda vetřelec. Takže dáme next turn. A tady dáme ještě overwatch. Aby když tak, kdyby se pohnul někdo, tak ho tady zabijeme. Přesuneme jednotku sem, která bude mít taky overwatch tady pěkně. Tím pádem zajistíme, že bude mít možnost aspoň někdo kropit. Tak a dáme end turn. Tím pádem přichází další čas. Nepřítel se pohybuje. Zkouší nás tady trefit.
což se mu moc nedraží přes ty dveře. Ale trefil nás, ty vole, jak? OK. Proskočil oknem. Oni jsou tady! To jsou specialáci! Přichází specials! Nepadáme, přichází specialáci. Přichází normálně skvoti. Tak, budeme si muset dávat bacha. Ošetři se. A jdeme do akce znova. Ah! Tady je za náma. Má někdo broknu? Má tu brokovnici. Nemá nikdo brokovnici, ale máme tady full auto, takže dáme tady full auto kamarádovi. Já fakt reálně myslím? Já si někdy říkám, že lidi si zaslouží umřít v téhle hře. Když vidím to, jak střílej, ty vole, tak je to docela vtipné. Tak pojď. Headshot. Sej sedni, tak. Budeme muset jít sem. Nechoď tudy. On se nechá zasáhnout. Ale byl to backplate, takže pohoda. Tady je vetřelec, tady je vetřelec, OK. Tyhle mi teda jako to, nikdo nezasáhl, ale oni jsou nahoře. A tady mi umřel ten jeden týpek, OK. Takže, uděláme tady útok. Pokusíme se teda. Tak, hodíme tam granát. Hodíš tam granát, nejde to. Ty máš ještě granát, nemáš. To je škoda, ale můžeme vykropit ho. Yes, je po něm. Tím pádem jednoho dalšího dole. Pojď. Tady je další. Tohle je strašný peklo. Tohle je jenom ani strašné. Zásah. Zásah. A za náma je další. OK. Toho budeme muset vyčistit. Takže. Ty pojď sem. Ne, on mi umřel. No dobře lidi, v tuto chvíli se vracíme zpátky na samotnou samozřejmě základnu New Eden. Tak trošičku se stalo, že prostě tuhle tu misi nezvládnu ani za milion let. A to kvůli tomu, že prostě na to nemáme dostatečně silné vojsko. Jak můžete vidět, prostě nemáme na to tolik vojáků, aby jsme reálně tohle to dali. Takže si počkáme na nějakou loď, kterou sestřelíme a máme nový armor. Napadne, máme Warden Armor Combat. Tady tohle stará věcička. Je fakticky dobrá, jako reálně dobrá. A to kvůli tomu, že tahle ta věc, kterou teď budeme mít, dokáže zadržet i dokonce normální klasické střely. Máme tady normální Defender. Produce one true Defender Armor for Soldier Tactical Mission. Tahle ta věc má výhodu v tom, že máte v tom ty pláty. Tohle je klasický armor. Tím pádem použijeme, že chceme vystavit třeba pár. Uděláme třeba 4, abychom měli víc. Equipment můžeme dát tady, můžeme dát i stun gun, tím pádem můžeme stanovat, nebo stun button, ale já si postavím pár tělesých věcíček, aby jsme založili nějaký trošičku jako odbory. A hlavně by to chtělo, aby jsme samozřejmě mohli tady uchytit nějakého toho mimozemšťana. Takže by to chtělo nějaké další věci, ale na to bohužel teď tuto chyť nemáme. Takže budeme muset trošičku zrychlit čas, aby jsme nemuseli čekat tak dlouho. A máme tady napadne UFO! Ano, ne, pánové, je tady UFO. Tím pádem, co na nás čeká? Pošleme tam letadla. Tím pádem launchneme letectvo a jdeme do útoku. A tohle se mi oproti klasickému XCOMu líbí hodně. Protože já můžu dělat tohle. Dáme command attack. A tím pádem zajistíme, že se nám objeví toto. Mapa. Ano, pánové, objeví se nám mapa. A v tuhle chvíli začíná boj. My můžeme útočit na nepřátele, ničit ho, prostě ho rozstřílet. My uděláme jednoduchou věc, dáme tady velký trust a pokusíme se na nepřítele zaútočit z více stran. On má výhodu v tom, že má rychlejší střelbu. Tím pádem ho musíme dostat s dvouma letadlama. A je to tam, dámy a pánové. Ta kurva padá k zemi. Jedu chlapi, kropte ho pořádním vulkánama. A je dole. Sestřelili jsme, dáme pánové, teda UFO. První UFO padá dolů. Získali jsme samozřejmě to, můžeme dokonce i collect bounty. Nebo launch samozřejmě atak. Když dáme collect bounty, samozřejmě máme tady v tuto chvíli, že to necháme udělat local government. To my ale nechceme. Takže pošleme naše vojsko, aby se postarali o tyto jednotky. Takže launch combat missions, posíláme tam vojska a jdeme nakopat prdel vetřelcům. Takže crash, launch battle a jdeme na to. Posíláme naše vojsko. Takže, co my můžeme tady v tuto chvíli připojit? Máme už equipmenty? Ještě nemáme. Bohužel,
Ale já udělám to, že dám víc lékárniček, aby jsme zajistili, že budeme mít aspoň něco. C4 jde do prdele, já potřebuji lékárničky. Životy jsou důležitější než cokoliv jiného. Takže prosím vás, Shieldmanům dáme tady v tuto chvíli tohle. Nepotřebovali jste měli bomby. Potřebovali jste měli prostě normálně lékárny, abyste přežili nějaký ty bitvy. Takže tak, dáme launch battle a jdeme na to, nepánové, dropneme tady šipku a půjdeme pěkně ničit nepřítelské letectvo a všechny jednotky. Takže content battle a jdeme na to. A máme tady, nepánové, misi ve samotném Tunisu, takže jdeme na to, jdeme ničit nepřátelská vojska v Tunisku. Jo, Tunisko, krásné to Kartágo. Tak, půjdeme tady aspoň trošičku nějakým způsobem útočit postupně a zabrat nějaké ty cíle. Ale jinak samozřejmě trošičku se napadám, mouvám za to, že prostě ta přední mise, kterou jsme hráli, se totálně posrala. Prostě nečekal jsem, že normálně ve hře by to nebyl až takovej problém, ale prostě najednou jsem nečekal, že nám dají až takhle náročnou misi. Že to prostě jen tak jako ve hrách nečekáte, že první mise bude až tak náročná. Ale nedá se nic dělat, stane se. Tak, první je... Oh, co to je? Co to je za zrůdnost? To co je za obrovskou... co to je? Ty vole. Dámy pánové, tak tohle jsem nečekal, že na nás zautočí takovej velký bastard. Kolik jich tam je zase? Ty vole, to bych připravil granáty. A naházel na ně tuny granátů, co? Abych ty bastardy zabil. Tak oni ještě tady dole, vidíte? Tady jsou další. Tím pádem uděláme pěkně tady sejvíček a půjdeme dále. Já tady vidím jednoho, ten je tady dole, takže můžeme přesunout si sem jednotku tady. Tak, a vidím, že tady je jeden. Takže tady zkusím hodit granát. Počkej, ty máš těžký kumeček. Tak, mikrobo! Můžete mi říct, jak mohla mysnout? Jako reálně mám, já mám fakt jako otázky. Jak můžete mysnout tohle, ty vole? Jako fakt jako reálně, jak můžete myslet tohle? Ale dobře, hodíme tam granát, hoď tam granát. Tím pádem o toho zabijeme, supresneme ho. Vy si tady klekněte, můžu střílet, protože potřebuji tady střelce, takže půjdeme sem. Všichni střelci, co jsou tady, a dáme tady burst efekt, jsme ho zabili. Je tam, dvě pánové, první ta střelec je dole. Tak, potřebujeme tady Shieldmana, který nás bude krýt. Pojď sem, ženo. Shieldman bude tady, my potřebujeme brokny. Brokovnice. Ale brokovnice jsou krásné to zbraně, hlavně na ničení vetřelců. Takže potřebujeme tady broknu, můžeš tam dostřelit, nedostříš ani hovno, ale dám ti tady super stay. Tím pádem budeš tady krýt nás, když budeme utíkat a hlavně po nás někdo bude střílet. Takže můžeme tady dát pěkně tohle, dáme tady tady tohleto, tím pádem hlídej tady. Tak, sniper nemusí, ten budeme tady. A vidíme další vetřelce, jdeme nahej tentokrát. Nepadneme tady na háče. Tak, potřebujeme tady na háče dalšího, pojď se, ve druhém patře, aha. Takže buďte tady, chlapi. Ty budeš tady, budeš jenom tady dělat Overwatch. Tak, vy tady dělejte Overwatch, dámy a pánové. Tak, a dáme další tah. Tím pádem, nepřítel se tady bude moci posouvat, my také. Vypadá to, že nepřítel se posouvá tady. Zabil nás na ránu! On nám zabil týpka na ránu, dámy a pánové. No mají tak ten, co schytal, ty vole, jak to schytal? Jako relativně, jak to mohl schytat takhle? Nám zabili týpka. No oni nám zastřelili, zabili týpka na ránu. To mě poser. Ok, dámy a pánové, zabili nám jednoho. No, to je trošku průser. Takže, tenhle ten nám tady umřel. Jak na to koukám? Popo is gone, berserker. OK. Tenhle jste to schytal vážně dosti. Tady je další. Kolik jich tady je pro boha normálně na jedno? To je rovná nejlehčí obtížnost skoro. Tak, hoď tam granát. Nice. My pojďme teda sem. Ty máš kulomet? Máš jenom kulomet, takže pojď tady. A dáme tady kropení. Full auto, dáme pánové, full auto. Ty už nemůžeš střílet, škoda. Ty už taky nemůžeš střílet, můžeš střílet, ale minimálně. To by se mi neplatilo, to spíš budou střílet tady těma borcema. Takže tady nám je pěkně full auto. Režim. Je po něm. Já pane, zabili jsme ho. Přesuneme si sem jednotku. Dáme shieldmana tady. A vykropíme do ní náboje.
ženská, já tě normálně vyhodím z práce, ty vole, za tuhle tu akci, kterou jsi tady teď provedla. Normálně tak to co bylo? Jo, tam je další. Ojajajajaj. Tak, můžeš střelit tady? 25%. Můžeš střelit tady? Nemůžeš střelit tady. Takže dáme tady pěkně sedni si. A ty, co jsi tady, tak byste mu taky zkusit si tady vystřelit, co? Já zbytečně tady nestojíš, protože když se budeš stát, tak umřeš. Tím pádem, potřebuji, aby si ty šel sem. A dáme tady Overwatch, nebo já potřebuji nějaké, aby jsme se dostali sem. Tak. Ty nesmíš být tady, protože jinak by tě viděli. A potřebuji toho snipera tady, takže pojď sem. Jako relativně jsem se nečekal, že mi někdo umře. Tak, next turn, dáme pánové, next turn. Dobře, máme tady tady tím pádem další tak a hodíme sem granát instantně, protože tohle bastarda tady nechce, aby tady žil. Tím pádem, hodíme na ně granáty, aby jsme tady zlikvidovali ty bastardy, pojď. A je po něm, nice! Moje ženo, ty jsi něco zasáhla, to mě, mě překvapuje, ty vole. Že jsi něco udělala. Tak pojď. Miss. Tak, ty udělej tohle. Ty vole, on na ně netrefí ten burst, to mě poser. Tak, pojď sem. Ty pojď tady, dej mu burstík. A je po něm, dáme pánové, další vetřelec je dole. Tím pádem přesuneme si sem jednotky. A ještě musíme zabít toho nahoře, takže musíme se připravit na to, že si budeme tady jako vylézt nahoru a tak trošičku jim tady udělat radost tím vetřelcům. No ale to vypadá, dáme pánové, na to, že v tuto chvíli bych se s vámi asi pro tuhle epizodu rozloučil, a to už nás stíží čas. A tohle co si můžeme nechat pro příští epizodku. Takže doufám, že vám video samotné samozřejmě XCOMu líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like pod sdílením a samozřejmě pokud byste chtěli, můžete rozhodnout kanál pod finančním mocí členství. Stejně jako dělá samotný Romanomy, největším týden členství, potom samozřejmě mě, Štěpán Zkoumal, Starjet a Bambino a Petr Šulc, teď jste kanál pod nejmenším týdem a to gardistou, to si jim opravdu také moc děkuji. Já se loučím a uvidíme se u další epizody z téhle hry a mě z Going Medieval, který jsem potřebuji dotočit a nějak jsem se zasekl. Tak jdeme, čus!